Co budeš dělat o prázdninách? Tak po skončení školy půjdu na tábor, pojedu. Pak o prázdninách budeme doma pracovat, protože máme pole a tak. A potom na konci srpna bychom měli jet do Chorvatska. Po prázdninách budu spát, budu doma, potom pojedu na dovolenou a budu si chystat do školy. Po prázdniny pojedu na Bítov. V prázdninách pojedu na Bítov. Tak určitě, když všichni jedou na Bítov, tak já musím být taky na Bítově. Po prázdninách budu u babičky a budu doma. Po prázdninách pojedu do Chorvatska a na chatu. Já nebudu dělat nic. V prázdninách pojedu na tábor, pak budu u babičky a pak budu doma. Nebudu dělat nic. Ještě nevím, co budu dělat. Po prázdninách pojedu za babičkou a jinak budu doma. Tak o prázdninách pojedu asi na chatu na sběrek. Budu doma? Ne. A nic nebudu. Já budu doma.